docela klídek, a to, že jde po mě... Já jak to dořeknu, tak to už neplatí. A já to ani nedořeknu. Docela klídek, na to, že jde mi... Nedořeknu to prostě. Vždycky mě přeruší ten Polda. Já ho netrefil. Sakra. Tak, a už jdou po mě dva. A to už je zlý. To teda teďka jako ale už opravdu. Za prvý musím vyměnit auto. Jehle, já jsem u mostu. Lakovna. Lakovna, pojď sem. Zázrak se stal. A já úplně klídek. Tady furt houká tohle auto, jo. Neměl by to někdo vypnout. No dobře, tak já nepojedu proti směru. A moc mi to nepomohlo. Tak já nevím, kudy. Já nevím, proč. Kdyby mi dali motorovku, já bych pokácel všechny stromy a jezdil bych tím prostředkem. Teďka to udělat nejde, protože je tam samej kmen. To prostě ořezal a bylo by. Stejně je to bezpečnější potom. A, zase v tomhle autě, jo. Mají rádi tuhle paru vylézt. Nebudu vylézat, vylézt sám, tak. Předpokládám, že tě mám zabít. Máš sice jiný tričko. A utíkáš. A víš o mě? Hele, tamhle nějaká bedna. Tu chci. Nedávejte mi teď nic na čas. Ježíš, promiň, ježíš, už po mě jde Polda. Klíč, ten už mám, no, takže zbytečně jsem to sem jel a nalákal jsem na sebe Poldu. Ach, jo. Popelnice jsem tady převrátil. Já to vemu za šipkou, třeba už to bude konec. Ježíš, ještě někdo? Bojíš se? Se nebojí? Už se bojí. Podezřelý, když se totiž nebojí. Polda, ten se neptá, rovnou pálí. Bedna. Machine gun. Prčic, dejte mi nějakou bednu, která mi pomůže, můžu to projet. Nemůžu, ale tam je nějaký zákoutí. Kdyby mohlo něco být. No je tady prdlajs. No zklamalo teda. Jeden Polda, to ještě jakž tak jde. Když moc to taky nejde, ale není tam bedna. Nevím, jestli tam je au. Auto schytalo kůlku. Jdeme tudy. Tady je krásně zeleno, tady bude míru milovno. Tam jde tohle. Šiši. Nebylo tady hodně těch beden, když jsem tady někde bloudil. Kdo ví, kde to bylo. 4 bedny. Támhle a támhle. To jsou samý bedny. Já musím vyžrat. A támhle je další. Kudy se tam dostanu? Potřeboval bych se tudy. Bych se zbavil Poldu. Tak, dejte mi to. Ježíš, já jsem jinde. Pane bože, já jsem za plotem. Já se tady ani neotočím. Já musím vycouvat. Já jsem se tady zasek. No to mi neříkejte. Kurně. No. Já jsem se zasek. Ale teď jsem se ale o milimetr. Ach jo, to se může stát jenom mně. Já nechci jít pešky, můžu to nějak otlačit. Tady bych to mohl narovnat. Ne. Ale mám aspoň vestu, takže oni mě... No teď už ani... No, kdybych takhle... Já počkej, já nastoupím. Ne, prostě ne. Auto můžu... Tak sakra. Musím dát bacha, aby Polda ke mně nepřilít a hned mě nezabás. Musím odprásknout, když tak.
potřebuji dostat se za tu zeď. Už ho slyším. Nějaký auto, tady nic nepojede, tady nedostanu žádný auto. Ani se nemůžu dívat jedním okem na mapu. Hele, už jsem za tím. Tady by mohlo být nějaký auto zaparkovaný. Je tady prdlajs. Ano, tady už jsem jednou byl, mám dojem. Jsem se šel podívat, že tady nic není, nikam to nevede, tak jsem se vrátil. Ale tady zatím jsou bedny. Tam bude násobič a bude tam... No, tak tohle zrovna mám. Vestu. A klíč. Oboje mám. Já potřebuji podplatit Poldu. Nebo mi dejte aspoň auto. Tak já bych se mohl podívat tamhle na mapu. Kde to vlastně jsem? Je to obehnaný zdí a něco zeleného. Se slepou ulicí dovnitř. Vjelo se tam ze spoda. Vjelo se ze spoda a do slepý ulice. Takže já ani nevím, jsem někde nahoře nebo kde jsem, sakra. Dole nebudu. Abych řekl, že jsem někde nahoře. A tam vůbec to ne... Hele, bedny. A hodně beden. A furt to samý. A je tady i voda, jo. Svislá voda. Tak to už bych mohl identifikovat. Svislá voda. Už to vidím. A v tom rohu mi to ukazovalo... A ukazovalo mi to klíč, tak to mi ukazovalo dobře. Takže když já jsem tamhle, takže teď už tady nic jiného nebude, co bych chtěl. Násobič je vpravo. A nade mnou je podplácení. A tady násobič. Takže já bych potřeboval se dostat nahoru, nakonec. Tam je taky zeleň. Tam je samá zeleň, žádný baráky. Ale musím dostat se spodem. Jinudy to nejde. No tak to je blbý, ale zkusím to. Tady kdybych skočil dolů, to by nedopadlo dobře. A vypadá to, že to vede nahoru. A teď bych tam mohl jít. Chci tam. Chci. Tak. Já úplně ztratím směr. A teď přijedou Poldové, to bude první, co se stane. Dej to sem. Flamer. Tak, nechci nic. Jedu. Tak, a tam se mohl zahnout. Možná. Tam se neměl zahnout, sakra. Teď. Tudy taky ne, sakra. Tady je nějaká zeleň. Ale tady jsem byl. No, to je ono. A tady vpravo nahoře to mělo být? Tak se tam podívám. To je něco. To je prdlajs. Tady není prostě. Mám tak rychlý auto, že koukám tak daleko a vidím, že tady nic není nikde. Teoreticky, tam jsou velký stromy, jo. A nahoře, pod tím prvním stromem, by měl být násobič, tak se aspoň podívám tam. Tam taky nic není. A nebo to není vidět pod tím stromem. To je taky možný. Můžu tam tudy sjet. Ne? Tak já tam. Já slyším Poldu, já tam jdu. Tudy se tam nedostanu. Pane bože, proč já končím v takových uličkách vždycky? Odsaď už nevědu. Já jsem to měl vycouvat. Vycouvej to radši. Tak. No tak to mi nevyšlo trošku. Jeden Polda. Já se ho tady strašně bojím a přitom jeden Polda. Co to je? No to tady takhle trošku rozjedu. Co to bylo? Jak to jsem měl tak rychle dozadu? Prostě silný auto dokáže rychle zabrzdit. A je dozadu. Hm?
No, tak já jedu za šipkou. Aspoň když jsem byl. To byla pistolka. Už mi to rachtá. To není dobrý. To vůbec není dobrý. Tak to za šipkou asi nepojedu. Se bojím. Musí jiný auto rychle. Dokud se sem nemůžu dostat polové. Nevím, jestli je dobrý takhle couvat. A jo, jde to. Támhle je bedna. Dostanu se k ní? Nedostanu. Tak si ji brát nebudu. Támhle je další bedna. K tý se ale dostanu a tu chci. Tady. Ježišmarja, zase Vesta. Ale tady je hlína. U hlíny bývá lakovna často. Není náhodou i tady. Tady je bombárna, ale to znamená, že vím, kde jsem. A to je dobře. To je jiná bombárna, než jsem myslel. A sakra, tak to nevím. Tak jedu za šipkou. Bych tam už dávno byl. Tady neblbnou. Protože budu mít zničený auto od Poldy, tak do mě bude stačit jedna rána. Musím uhnout, on tady bude otravovat jinak. Jo, takže dalšího. Kolik jich mám sakra ještě zajet? Vystoup. Začíná to být nebezpečný. Teď jsem chtěl vystoupit a vzít si jiný auto. Nem. Bedna, ale ta je u telefonu, tam bude pistolka. Rychle si to změnit, hele, tady to vypadá na lákovnu. Co to je? To je bombárna. Proč, co oni mi nedají tu lákovnu? Jo, takže teďka jsem... Tady v tom Woodlandu nejsem. No já jsem v háji. To je jediný, co vím. Ale zase bedna. Co to je? Už mám tolik samopalů, že už ani nemám kam dávat. Já se... Už jdou po mě tři poldové, cože? Jak to? Co dělají? Kdo? Co jsem proved? No to opravdu těch poldů se tady nedá zbavit. A ještě mi to failne misi. Takovouhle trapnou, která vůbec nemusela failnout. Když ten blb tam mohl chodit furt, dokud ho nezabiju. Já teda opravdu nevím, kde jsem ty... Maňa se nabral. No tak teď musím proklíč, no. Nic jiného se nedá dělat. A to už bylo určitě všechno. Zrovna jsem u telefonu. No kde jsem? Na mapě se musím najít. Musím se nenajdu. Ale je opravdu blbý, ale. Jsem tady na velkém parkovišti. Velký parkoviště na téhle mapě, co tady mám. Vůbec nejde poznat nikde. Podle toho to nepoznám. Tamhle jsou bedny, jdu si pro bedny. Jestli tam najdu podplácení poldu, tak opravdu vykvetu. Násobič aspoň, aspoň něco. Moment, ale tohle jsou už nějaký čtyři budovy a mezi prvníma, že bych byl tady. No, to vypadá, že jo. Takže když půjdu tamhle dolů, tak tam je další násobič a podplácedlo. Takže teďka musím na hlavní. Tak jsem na hlavní. Pod tím je parkoviště, ano. A tady... Tam se ale nedá zajet. Tady. Teď jsem v prostředku. Se
se samozřejmě objeví až někdy jindy. A nebo? Že by to bylo tady? Nic nevidím. Vypadá, že ne. No, tak váská ulička a nic. Ježíš, proč mi lezete pod kola, vy tupci? Ale Polda by si měl zajet na technickou, má takový dojem, co jsem slyšel. On do mě nabourá, vybouchne, zabije mě a zabije se. Úplně přesně vím, jak to dopadne. Takže tady byla... Je ten problém s tou mapou to, že já když ji potřebuju a najít nějakou lakovnu nebo něco, tak prostě nemám čas do ní koukat. Taky se mi zdá, že on až nabourá s tím policejním autem a vybouchne. Takže to přišijou mě. Hele, to je zase bombárna, že jo? Ne, lakovna, dobrý. No to rachtá mě. Ježišimaria, to rachtalo mě. Mě bylo divný, že ten Polda jede furt za mnou, že ho slyším. No tady už jsem byl. Já mám furt všechno, aha, no, protože jsem měl klíč. To je sice hezký, takže teďka potřebuji furt ten klíč. Než se pustím do další akce. Takže já jsem na hnědým, to je tady. A kde máme, tamhle máme nejbližší klíč. Ale ten nechci. Já to totiž vemu tím klasickým, tam kde jsem bydlel dřív, tak tam to vyžeru. Takže teď pojedu úplně doleva. Vím, že jsou tady telefony, ale já potřebuji nejdřív. Tak, jsem tady úplně. Jsem to tady vyžíral, nebo se snažil. Jsou dva baráky. Pod ním by měl být... Tudy se tam dostanu. Po popelnici, jak jsem odhodil pěkně daleko. Oni nevidí, že hledám bedny. A tam jsem zase pěšky. Tak tady by měla být bedna, ano. Násobič, tak se mi to líbí. Tady je nějaký vchod. Haló. Já se tam nedostanu. Tady je všude plot, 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 plot. No to si ze mě dělají srandu. Tak tady musí být nějaký vrátka. No, tudy. Projdu tam tudy, snad jo. Vypadá to, že je to kratší tímhle směrem. Tak, násobič 4. Dobrý, už to začíná být veselější. Sice ještě nemám ani 100 000, ale ono se to za chvíli otočí. To je jedna věc, tu jsem teda nepotřeboval. A teďka potřebuji zajet úplně nahoru, na horní barák. Že bych si vzal zase to svoje auto, než tady něco krást, ještě by mě někdo zajel. Ne, to si svoje auto už si nevemu. Počkat, možná kdybych ho přeskočil. A teďka si ho vzal? Ne, prostě už. Neodevřu dveře, takže konec. Tak, musí cizí. Nikdo po mně nejde, tak najdu barák úplně nahoře. To bude tenhle, tady jak jsem bydlel. Tak, zajedu si tam autem, nebudu teďka chodit pěšky. Tady za barákem by to mělo být to, co chci, to znamená klíč. On tady není. Tak s tím jsem nepočítal. To mě trošku vyděsilo. Protože bez násobiče bych žil. Ale bez klíče to nejde. Takže já musím najít jiný. Dobře, tak já to vemu systematicky. Tudy. Na rohu doleva. Tam, kam to nikam nevede. Tam sice nebude za prvý cesta.
jak se tam dostal, z druhé strany. A za druhý tam nebude ani ten klíč, ale bude tam násobič, možná. Já si myslím, že tady nebude, protože ho tady nevidím. Za tím barákem nahoře by měl být. Nic tam není. Nic tam nevidím. Tak k čemu tahle mapa je? Když tady tomu člověk nemůže věřit. Na mapě ti to ukazuje něco, dojeď tam a pak teprve zjistíš, jestli to tam je nebo ne. A většinou to tam nebude, jak tak koukám. Tak já zkusím ještě tady ten klíč. Tenhle klíč by měl být tady pode mnou. Jedu furt rovně, až nabourám do zdi. Pak to vemu třeba takhle okolo. Zahnu dolů. Zahnu sem, jo. Zahnu dolů, zahnu sem, jo. Pak tady dole parkoviště to nechci, ale hned naproti. Je telefon a u něj je prdlajs. Dobrý. Já ty klíče nenajdu. Všechno kvůli blbým poldům, že se tam roje jak paka. No, takže tady už žádný klíče nejsou. Jako ne, že by tady byly. Tady nejsou furt. No, já nevím. Já zkusím udělat jednu misi bez klíče. A když ji zmrvím, tak přijdu o dva násobiče. No, to je blbost. Jdu dělat blbost, no. Já to vím, ale... Jako zase jezdit tady 3 hodiny a hledat nějaký blbej klíč, který stejně nenajdu, když tam dojedu konečně. Ale tamhle bedna. Jdu si pro tu bednu. Něco jsem tam zahlíd, takovýho bednovýho. Tak to otestuju. Z toho nedá zajet nikudy. Je sakra nějaký vchod. Tady. Já radši půjdu pěšky. Bude to rychlejší. A bude taky rychlejší. Já mám takový dojem, že tady nic nebude. Se mi zdálo asi. No se mi to zdálo. No, tady nic není. Ale já si vemu nějaký rychlejší auto, třeba tohle. Ono moc rychlejší není, ale přece jenom. Abych viděl trošku do dálky. No, jako to co, jo. No, tak vemu si tentokrát druhej. Tak, musím k telefonu, on mi to vysvětlí. Požrali polda. To mi to nemohl vysvětlit. Tam tím telefonem, sakra. No, konečně. Tak, co chceš? Se s někým setkat, se mi zdá, ale nevím, jestli to setkání znamená jako normální věc. Nebo jestli setkání jako s pistolí u hlavy. To se mohu vzít rovně. Zvuky bourání jsou teda jako dobrý. Docela drsný. Když projedu 3 výlohama. Ale bedna. Musím brát každou bednu. To je to už aspoň 3. vesta. Ale klíč nikde. Bedna. Podplácedlo policajtu, když ho nechci. Není tady ještě jiná bedna. Šmaria, to jsou tupci. Přejdu i na zpátečku.
sakra. Kam mě to žene? Na druhý kontinent někam? Jak to, že zase po mně jde polda? Sakra, co jsem vyvedl? Já jsem fakt budu muset podívat, co se tam děje. Protože normálně vesele si bezpečně jedu. Já vím, že mám jet sem dolů, ale hledám. Se musím zbavit toho poldy, to jinak nejde. Vesele si normálně jedu. Zajedu dva lidi, nic se neděje. A pak najednou se splašej. A jde po mně polda. Musím se ho zbavit. Tak teď to byl hypnotický teda. Posun v obrazu, to zase jo. Jak ty taxíky jeli se mnou. To docela hypnotizovalo. Doufám, že dostanu nějakou hezkou barvu. No, žádnou. Tak. Zbavil jsem se poldy. A jdu na to. Sice nevím na co. Bedna. A jde se tam, musí se tam jít pěšky. Tam je nějaká speciální. Pusťte mě na chodník. Doufám, že mi neuklouzne kolo do té vody. Zatím neuklouzlo, tak. Do Číny, nebo co to je? To je nějaká divná Čína. Ježišmarja, to nevypadá vůbec přátelsky, tohleto. Radši si přečtu, co mi říkal. To nevidím ani přes to pozadí. Co to je? To je Getting, nebo... Nebo co? Moc nezávislej, než se mi líbí. Mám jít potkat tyhle ty páprdy. Ale nepsal mi, jestli mám zajet, nebo jenom jít k ním. Jsou hodný, je to dobrý. Přes most. Nalož je tam. Cože? No, pojedu za šipkou. Bedna, tady to bude pistolka, když je tu u nemocnice. A nebo by to mohl být život. To asi blbost. No, pistolka jako vždy. Dobře, tak podle návodu jedu. Jedu přes most. Mi řekne, tak ho mám zabít, jo. Nevím vůbec koho. Ježíš, tam musím pěšo. Pěšo rovná se smrt. Když je to za zdí. Hele, už je tam vidím. Vypadají zlé. Mají to napsaný ve očích. Sakra. To je mám pokosit, jo, tady s tím mířením, kdybych měl aspoň plamenomet. Ježišmarja, já jsem šel moc blízko. Jedím. Všechny zabiju. Když šli po mně.